Novomedialis. Mým dnešním hostem je Filip Šašek, kterého tímto srdečně vítám. Filipe, ahoj. Ahoj Vojto, doufám, že dneska bude co nejméně glitchů. No, když jsme začali tím glitchem, což je vlastně ústřední téma našeho dnešního podcastu a setkání, tak mě by vlastně zajímalo, co to ten glitch je. No, tak to je samozřejmě ta nejsložitější otázka. Na úvod. Úplně na úvod. Já myslím, že se to jako dozvíme v průběhu toho, co se tady o tom budeme jako bavit, ale prostě taková, řekněme, jako standardní definice je nějaká jako neočekávaná chyba nebo řekněme takový jako zaškobrtnutí, který úplně nejde jako nespůsobeně nějaký selhání celého systému. Je to většinou jako chyba v přenosu dat nebo v nějaký jako komunikaci a může se to samozřejmě vztahovat na digitální média, ale ani nemusí. A ten systém teda vlastně, co jsi říká, jakoby řekl, že to je chyba nějakého přenosu, ale zároveň ten systém jakoby nespadne. Jasně, není to prostě úplně fatální, nebo jako stává se to v nějaký jako glitch artový praxi umělecký, ale většinou ten glitch jako spíš jako využívá ten systém, který se snaží jako řekněme zachránit všechno, že v podstatě využívá té neschopnosti toho systému jako úplně selhat. V okamžiku, kdy ten systém selže, tak už prostě to není glitch, ale je to prostě nějaká fatální chyba. Je to bug třeba. Je to nějaká fatální chyba. No, nebo není úplně? Jo, tak ten bug, to je vlastně jako najdeme spoustu označení nějaký jako chyby. Ten bug jako může být glitch, ale v okamžiku, kdy zjistíš, co ho to způsobilo, tak se, ne takhle, jako když to začneme od začátku, přijde glitch a ty ho nějakým způsobem vnímáš a když zjistíš, co je za ním a opravíš ho, tak vlastně z něho je bug. Můžeš už to nazývat, že to byl takový jako bug, ale bug je spíš jako buzzword, který se hodně používá při programování. Web developeri podle mě ho používají, takže vlastně jakoby řekněme účastníkem toho bugu nebo tím, kdo způsobuje ten bug, je kolikrát i jako člověk. Že třeba špatně napíše kód, řekněme, nebo prostě se nějaký, jako, řekněme, dva kódy jako neschodnou. U toho glitche ten původce jako nemusí být vyloženě někdo, nějaký člověk, ale něco neočekávaného, nějaký jako neočekávaný výkyv v elektrickém napětí, nebo řekněme jako bouřka. Jestli jsi někdy koukal na televizi jako v průběhu bouřky, tak tohle je vlastně jakoby něco jako neočekávaného, jako glitch. Jo, vysvětlili jsme to jednoduše. Jednoduše. Jo, všechno dneska budou samozřejmě ty nejjednodušší a jednoznační odpovědi. No, já si to laicky jako ze svého pohledu vysvětluji prostě jako nějakou chybu, která od určitého času přestala být chápaná jako chyba. Což nevím, jestli se dá takhle jako úplně definovat, ale jestli něco o tom vím, aspoň teda co jsem měl možnost zjišťovat, tak je, že glitch se původně objevil teda u hudby, aspoň se to říká, a posléze se nějakým způsobem nebo překročil rámec té hudby, tak mě by vlastně zajímalo, kdy to tak nějak jako bylo a proč si myslíš, že k tomuhle překročení vlastně došlo? Jasně. Není to tak úplně pravda, no, ale nebudu tě kárat. Ale viděl jsem tvoje YouTube video o glitchi. A nesporně určitě jako glitch, řekněme jako v tom pojmu, se jako poprvé objevuje, nebo teda poprvé se ten glitch objevuje v souvislosti s nějakým uměním. Glitchová hudba. Já vlastně mám i nějakou jako pasáž o tom v té diplomce, když jsem psal o glitchi, a vlastně jako ta glitchová hudba se řekněme datuje někdy na přelomu 80. 90. let. První tuším, nespomenu se samozřejmě na jméno, ale je to Japonec. Jo? Ty Japonci jsou jako tímhle dost proslulí. Který měl jako skladbu, která se jmenovala Solo for Wounded CD, takže vlastně víceméně jako poškrábaný CDčko.
který on takhle jako pustil. A řekněme, jako od té doby se teda jako datuje glitch music a pak na to navazují jako Oval a Ikeda, Alvano to pozdějíc a podobně. Takže tam se vlastně, podle mě, vlastně jako, nemám to zjištěný, ale tam se poprvé ten glitch objevuje v souvislosti s nějakým uměním, s nějakou estetickou, že to je vlastně jako předmětem toho estetického zájmu u té hudby. Nicméně, pokud jde o glitch takový jako ten výraz, tak ten se už objevuje někdy v 60. letech v souvislosti s americkým vesmírným programem. Tehdy astronaut John Glenn ho popisoval jako nějaký neočekávaný pokles nebo prostě výkyv v elektrickém napětí, elektrického proudu, víceméně. Jo, takže tohle vlastně jako je nějaký jako prapůvod, jinak prostě etymologicky glitch znamená jako nějaký uklouznutí. Jo. Tuším, že je tam nějaký německý gleiten. Neumím německy klouznout. Rád bych tě jako napověděl, ale jako, taky už jsem dost zapomněl. A zrovna uklouznutí jsem snad ani nevěděl nikdy. Takže takhle, no. Takže jako to slovo se objevilo a popularizovalo v 60. letech, ale vlastně ne jako v souvislosti s uměním. V souvislosti s uměním se dává až jako u toho glitch music. A vlastně nedá se tak úplně říct, že z glitch music se vyvinulo nějaký jako glitch art, tedy vizuální umění, glitchový. Ale vlastně jako by si asi jako převzalo ten pojem, ten termín glitch a začalo ho jako využívat v tom vizuálnu. A to by mělo být zase ty data jako nejsou tak důležitý, ale řekněme jako počátek 20. století 2002 bylo nějaký glitch artový sympózium, první jako mezinárodní sympózium, tuším v Oslu, který se tomuhle věnovalo. Tak od té doby, řekněme, se datuje něco jako vizuální glitch art. No, ale vlastně jako glitch art se dá označovat i to, co bylo předtím. Ovšem, neříkalo se tomu takhle. To jsou ty pomocné škatulky, které dost často jako ve výsledku se ukážou být komplikovanější, než aby třeba ve výsledku pomáhaly. No, jasně, tam jde jenom o to se nějak v tom jako zorientovat. A myslíš si, že třeba glitch se dá tím pádem jako vytvořit i záměrně, anebo to je vyloženě nějaká jako náhodná chyba, která se musí objevit třeba nějakým programem a teprve pak je to ten správný glitch? Jasně. Samozřejmě ten nejsprávnější čistý glitch, pure glitch, jak o něm mluví, tak je vlastně jako neočekávaná chyba. Jo? Problémem těchto glitchů je to, že se opravdu jako vyskytují neočekávaně, tudíž nelze je nějak nikde vystavit nebo ukázat nebo předvést publiku. Jo? Znamená, tady vlastně nějaký prvopočátek, jako nějaká inspirace pro ten umělecký svět. A umělci vlastně jako potom se snaží, řekněme, ten glitch jako zkoumat, jakým způsobem ho vytvořit, snaží se ho nějak jako ovládnout a tím už právě tak trochu popírají trošku tu neočekávanost, že jo. Ale aby to mohli jako předat, tak je v podstatě jako tohle důležitý, že prostě umělec s tím glitchem nebo prostě s tím chybováním experimentuje třeba někde v ateliéru a naučí se ho jako ovládat tak, aby glitch se nezměnil jako v nějakou fatální chybu, která jako mu úplně schodí systém, ale aby prostě jako tam balancoval na té hraně, kdy to je zajímavý, kdy to prostě nějak jako vizuálně je jako poutavý. Takže tohle je hrozně složitý definovat opět, ale je to prostě spektrum. Pure glitch a úplně jako říká se mu glitch alike, prostě věci, které jako glitch vypadají, které jsou jako vlastně jako absolutně jako generovaný, jo, které jsou prostě čistě jenom jdou po povrchu, je to prostě spíš jako vizuální designová záležitost a není zatím vlastně jakoby nějaký selhání toho systému, je to už jenom prostě taková jako
něco takový vizuálno na povrchu. Takže ty umělci, který zkoumají ten pravý glitch, tak vlastně jako trošku kritizujou ty řekněme nějaký ty glitchové aplikace, kde si můžeš pomocí hejblátek nastavit prostě, jak si rozglitchuješ vlastní fotku, třeba, řekněme. Ale já myslím, že to není tak hrozný, že to není na ostří nože, tenhle ten jako souboj. A tak jak já to vnímám, tak prostě máš třeba nějaký interface nebo nějaký systém, který prostě funguje, najednou se tam objeví nějaká ta nečekaná chyba, můžeme tomu říkat třeba glitch. A upřímně mě by zajímalo, jestli si dokážeš představit jako nějaký jako opačnou situaci, to jest prostě nějaký interface vystavený vyloženě jako z chyb, kde naopak jakoby chybou, jako vedlejším efektem té chyby by bylo to, že by najednou začalo fungovat něco správně. Jako šlo by to potom vlastně jako odlišit? Jasně, asi je to jako zajímavý nápad. Určitě by se to hodilo, jako kdyby tohle někdo s tímhle přišel. Když mluvíš o tom interfejsu, tak mě napadlo, že samozřejmě jako glitch má spoustu forem. Jo, takový ten klasický je prostě, řekněme, jakoby narušování nějakých těch kompresních obrazových formátů. Jo? K tomu si můžeme dostat třeba později, nebo se k tomu vůbec nedostaneme, to je jedno. A pak je třeba ten interface, kdy vlastně, jakoby, řekněme, se glitchuje ten celý ten systém operační, jo? Nebo řekněme, jak já jsem tomu říkal, desktop glitch, taková speciální kategorie, kde vlastně typickým příkladem je Američan John Sutrom, který prostě dělal vlastně na Transmediale 2012, kde jsme byli, dělal vlastně nějakou performance, kdy přišel, měl mít prezentaci. A vlastně jako začalo to jako klasická prezentace. Všechno se prostě nedařilo. Takže prostě jo. Nicméně to, že se to nedařilo, bylo vlastně jakoby jeho uměleckým záměrem. Takže vlastně z toho byla půlhodinová show, jako přehlídka různých jako upozornění, hlášek, načítacích barů a načítacích koleček a různých jako klasických zvuků chybových. Paradoxně to bylo na Macu, což bylo zajímavé, že vlastně jako tak oni většinou jako na tom na Macu tvoří, ale spíš by to člověk čekal jako u toho druhého operačního systému. Takže vlastně vlastně něco takového jako existuje. Nicméně, jak jsi říkal, jako nezavršilo to nic, jako že by najednou něco začalo jako fungovat. Prostě od začátku do konce to byl prostě úplně totální hell. Takže možná jako třeba by mu to pomohlo tohle vymyslet příště nějaký jako zázračně fungující tlačítko, jo, který by všechno jako vyřešilo. Já jsem skoro okolností na té přednášce byl taky totiž. Na tom Johnu Sutromově. Pamatuju si jo, to. Jo, a musím říct, že to měl tak skvěle jako udělaný, že já jsem mu to totálně sežral. Teda nevím jak ty. Já jsem vůbec jako nevěděl totiž do čeho jdu. Ty možná jo, jako jsi už poučený, jo, s tím glitchem a takhle, tak, ale já jsem mu to fakt zbaštil. Tehdy ještě ne, tehdy jsem tomu nějak jako... Jo, takže jsem mu to zbaštil taky. Tehdy glitch byla jako první, to byl vlastně první takový impuls. Jo, jakože, pak jsem si říkal, jo, o tomhle napíšu diplomku. bylo to skvělý v tom, že prostě opravdu to začalo, on opravdu přesvědčivě udělal to, že jako kdyby se mu prostě ta prezentace a ta přednáška totálně sesypala. No. A fakt až po nějakých 20 minutách mi došlo, že to prostě celý byl záměr, ale to jako perfektní. No. No a tím vlastně oslým můstkem se dostávám možná úplně k jednodušší otázce, možná jsem se měl na to zeptat na úvod, co ti vlastně na tom tématu jako láká, co ti na tom přijde zajímavý? No, tak jako celkově i ostatním umělcům na tom přijde zajímavý, je zatím nějaká jako ideje toho, že vlastně jako to selhávání těch technologií je správný, a že by tady mělo být, že prostě dokud budou technologie selhávat, tak prostě nežijeme v Matrixu, jo, nebo v Existence, nebo jo, dokud budou ty technologie selhávat, tak vlastně jakoby
furt budeme vědět, že je něco reprodukovaný, jo? Nějaký přenos komunikace, nějaký přenos dat. A, takže prostě tohle je pro mě důležitý. Jo, aby vlastně jako, protože pak to bude nuda, jo, čím dál tím víc s tím pokračujícím technologickým vývojem, když se prostě jako odstraní všechny chyby a gliče, tak vlastně jako budeme absolutně jako imediovaný a ztratíme se v nějaký jako alternativní realitě. Takže tohle mi přijde jako zajímat, je to spíš taková, jako, takový pohádkový, zábavný jako pozadí toho, ale prostě já beru ten glitch jako reminder toho, pozor, stop, jo, koukáš se na něco, co vlastně jako není úplně reálný, je to reprodukovaný. Mm-hmm. Teď možná takový praktický dotaz, napadá tě třeba nějaký jako komerční využití gliče? Myslíš si, že by se to nějakým způsobem dalo se tím třeba vůbec jako uživit, jako tvorbou gliče, jako glitch artista a takhle? Ale to určitě, nebo tak jako glitch už se jako hojně využívá, nebo se využíval třeba teďka, možná už zase ne, nevím. Minimálně jsem ho viděl, můžu říkat brandy? Můžeš říkat brandy, asi jo, ale mluv jak potřebuješ. Nejsme v český televizi, dobře. když tak nás vystřihnou, no, nebo zredukujou, nebo... No, třeba Halls měli takový jakože glitchovej, mně se to docela líbilo, jo, já proti tomu nic nemám, no, je to prostě nějaká vizuální strategie, která prostě už, řekněme, trošku jako pronikla do toho mainstreamu a ostatně svým způsobem jako nedá se to úplně nazvat jako, že by to byl glitch, ale všechny možný jako filtry na Instagramu nebo prostě v různých apkách a podobně, kdy prostě stylizuješ tu fotku jako starou, vyfocenou prostě analogovým způsobem. Tak vlastně jsou taky jako něco, souvisejí s tím selháváním. Je to prostě nějaká taková jako naše fetiš trošku prostě jako mít tam ten otisk té technologie na tom obrázku dneska, takže prostě docela přirozeně to do toho marketingu jako do té komerční sféry proniká. Jo, to samozřejmě, že se to nelíbí třeba někomu, nějakým artistům, to je asi vedlejší. No. No mě to právě zajímalo, jestli se to dá nějak, jako, protože to bývá dost často i dotaz a musím se přiznat, že i mě se dost často lidi ptají, když třeba vidějí nějaký díly podcastu nebo respektive poslouchají, že jako a dej si z toho třeba jako vydělat peníze nějaký, nebo jako je to k něčemu dobrý, je to praktický, tak vidíme, že je, no, že prostě, že ono to třeba proniká do věcí, kterých si člověk ani běžně si třeba nemusí uvědomit, že to do nich vůbec jako proniká a že se to do toho vlastně ve výsledku promítá. No. Hmm. Což je jako super. A máš třeba nějaký jako glitch, který jako třeba vyloženě nemáš rád, jako je nějaký žánr prostě, který mě jako zajímalo právě docela, že no, teď jsi mluvil stále z pozice vlastně nadšence, tak jestli tam někde je nějaký glitch, pro který nemáš zase tak velký nadšení. Jo, jako jsou to glitche na mých přístrojích všech. Když potřebuješ, aby něco fungovalo. Když nutně potřebuješ, aby něco fungovalo, samozřejmě. A, tak to je prostě to nejhorší. Mimochodem můj spolužák Michal Pátek, zrovna když jsem psal diplomku, a on možná taky, nebo ne? Já myslím, že ji psal asi určitě v nějaké fázi. A tak, no to by bylo ještě horší, když, no jasně, on ji asi psal a poslal mi fotku prostě svého vygličovaného Macu, který byl úplně jako rozházený. No a posílal mi, hele, tohle se mi dneska stalo, že tě bude zajímat. A já říkám, jo, mě to zajímá, no, ale mrzí mě teda, že nemůžeš pokračovat. Tak jsem nakonec i tu fotku dal jako do diplomky, jakože příklad takového klasického glitch, říká se tomu glitch ready-made, který se prostě jako objeví a jsou takový nadšenci, kteří jako sbírají fotky těchto jako přirozených glitchů. No tak tohle je třeba glitch, který nemám rád. Ale přitom bych ho měl jako... kdybych teda byl skutečným milovníkem glitchu, tak bych ho měl jako zbožňovat a nějakým způsobem jako přijít na to, jak se stal a zkusit ho jako znova
Znova vytvořit. Znova ho docílit. Protože teď právě, ale bych si musel koupit druhý notebook. Teď právě nevím, jestli jako vytvořit by to správné slovo, protože to už by vlastně nebyl ten ultra pravý glitch. Jo? To už by bylo zase... Jasně. No, pomoct mu jako se... Vzniknout. Pomoct mu se ukázat. To je asi ono. To je prostě ono. Taková praxe. Oni tomu pomáhají prostě nějakým způsobem. No... A tady myslíš, že jakoby v Čech, protože můj subjektivní dojem je takovej, že prostě tady moc ten termín ještě moc jako není, když se budeme bavit jakoby o širší veřejnosti, moc jako etablovaný, známý. To je aspoň takovej můj dojem, ale třeba je to jinak, tak mě by jako zajímalo, jak to vidíš. Myslíš, že už jako když se řekne glitch, že lidi tak nějak jako běžně vědějí nebo nevědějí? Ne. Ne. No, myslím si. A možná je to správně. Já jsem myslel, že se budeš rozbešle trošku díl, ale tak jako je fakt, že to takhle z tebe vypadlo. A tak očividně jsi o tom přesvědčen. Konečně nějaká jednoznačná odpověď. Jo. Ale ne, ono možná je to zlé. Ne, já si myslím, že to je problém, jo, protože dá se to nazývat jako různými jmény, že jo. Ten glitch jako k tomu sedí nejlíp, ale může to být prostě... Teď mě napadlo mě error art, ale jako, nikde jsem to neslyšel. Jo, nebo nějaký jako jiný výrazivo tomu jako použitý. Když prostě jdeme do té historie, tak byl to třeba Woody Vašulka, který se svojí ženou dělali série nějakých jako artifacts. Tak oni to nazývali artifacts, ale v podstatě to byly artefakty, glitchový artefakty, akorát prostě to ten pojem glitch tam jako nezazněl. Já ho znám právě jako Woodyho, nebo asi možná veřejnost právě v souvislosti s videoartem asi, že jo? No, jasně. A on hodně právě jako pracuje i s tím selháváním, nebo jako s tou špatnou reprezentací té informace. I třeba vlastně jako Namjoon Paik, taková ta, určitě budeš znát, ten velký magnet, který je jako připojený na tu televizi, která jako vydává různý jako takový jako pokřivený obrázky, tak to je glitch art. To je glitch art. nikdo to ale takhle nenazval, nazýváme to tak jako třeba zpětně, jo, tohle je třeba jako hardwareový glitch art, řekněme, jo. A tak co bylo vlastně za tu otázku? Otázkou bylo to, že teď se nám do toho vloudil. Se trošku odklonil, ale to nevadí, protože to je takový konverzační glitch. Jako. To je takový konverzační glitch, no. Který mě vlastně svým způsobem sejmul, takže jsem skoro málem zapomněl, na co jsem se ptal taky. Ale myslím si, že jsem se ptal jakoby na to, jestli ta širší veřejnost, jestli si myslíš, že tady jako nějaký povědomí. Já jsem věděl, že se k tomu mám vrátit. Takže jako není. A kor vlastně, když se ptal, když mluvíme, nevím, prostě vždycky ty prvky toho glitchartu jsou v nějakém jako umění, třeba jako i celosvětově jako známějším, ale třeba se jako o tom tak nehovoří, je to tam jenom prostě tak nějak jako okrajově. Takže ten pojem jako známý není a proto jako... lidi neznají a třeba jsou lidi, kteří dělají glitch art a ani to nevědí, možná. Dá se to tak jako říct. Hele, třeba od jaký fáze si myslíš, že jsme to začali chápat tak nějak jako skoro jako umění, kdy prostě břemně přijde, že to je taková jako, vlastně to je chyba, to už tady zaznělo, ale v určitý části mně skoro přijde, jako kdyby jsme prostě zjistili, že stejně, ať se snažíme po sebe dokonalejší programy, tak prostě sem tam občas se něco objeví tohle typu, tak pojďme to povýšit jako na přednost a pojďme udělat něco, pojďme si z toho vlastně udělat nějaký jakoby žánr, třeba v úvozovkách, jestli se to dá takhle vůbec označit jako žánr, který prostě najednou, když tomu jakoby zaujmeme jiný přístup, tak nám to otevírá úplně jiný zase třeba možnosti vyjádření, ať už v uměleckém světě nebo v jakýmkoliv jiným. Kdy myslíš, že třeba nastal nějaký takovýhle zlom, jestli vůbec tam je nějaký takovýhle moment, kdy se to dá jako vystihnout, nebo to je prostě individuální, nebo je to opravdu ten přelom třeba toho tisíciletí, jak jsme se bavili. Možná jo, možná tak prostě na tom glitch sympoziu zaznělo hodně jako takových definic toho glitche a glitchartu a prostě od té doby jako prostě pojďme dělat glitchart.
Jo? Samozřejmě to hodně souvisí s tou jako digitální technologií. Prostě ten digitální glitch je prostě jako řekněme nejzajímavější na tom, nebo prostě začalo to vznikat prostě přesně v tom technologicky saturovaném věku. Možná to bylo i to trošku taková ta odpověď na ty ulítlý devadesátky, kdy prostě jsme tady měli prostě nějaký jako teorie o zářené budoucnosti, prostě saturované technologiemi. Jo, kdy to bylo všechno tak jako pozitivní, že prostě všechno se změní, prostě všude bude demokracie a to, tak možná i tohle je nějaká reakce na to. Jo, někdo to tak i interpretuje, že to je prostě jako reakce na to, že prostě ty technologie selhávají, jo, stejně jako lidi, jo. Já teďka, jak jsi zmínil ty devadesátky a takový ten pokrok a ty ideální, já to nemůžu teďka dostat z hlavy, já jsem si vzpomněl na, jak jezdili ty kamiony s těma nanukama, víš co? S čím? S nanukama? S nanukama, no. Taky to... Jasně. Tak já to nějak teďka nemůžu dostat z hlavy. A přemýšlím, jak to jako přemostit dál k tématu glitch, ale... Občas jim to dost glitchovalo, že když už neměli šťávu, tak to bylo... Jo, právě, že občas tam ten glitch jako pronikal, tak aniž by si to právě třeba uvědomil, jak jsme se o tom bavili, no, to je, ale jako asi jo, no, ty devadesátky byly v tomhletom zajímavý a možná nejenom jako z hlediska glitche, třeba i z hlediska nanuku. Ale mě by tam jako taky by mě zajímal ten moment, kdy to najednou přestal jezdit, jako. Jde to bylo jako... Přestal jezdit, že jo. To bylo furt svýho času, že jo. Prostě jasně. Jdu k vám na nuky a vlastně to bylo najednou, že jo. Já si to taky pamatuju, jako, že to muselo být ze dne na den. No. Ono to asi nebylo, ale jako vlastně jsem to tak jako vnímal. Najednou jako nevidíš dneska prostě jako auta, který by vozili na nuky. Tak to bylo jenom možná taková odbočka. Taky už nad tím začínám přemýšlit. Já úplně nevím, jestli jsem se chtěl, jako by jsem v souvislosti s tématem jako dostat, jako k těmhle těm k nanukům, který jako rozvážejí, nebo který v devadesátkách to, ale někdy bych si dal, no. A tak ty devadesátky prostě to je... No, hele, tam zlatá jako, era, to... Ne? No a to už nebude nikdy jako takový, jo. To ne. Prostě to... Rozhodně. Já jsem se bývávalo. Já jsem rád, že jsem to zažil, jako jo. To bylo super. To. Přesně, ten přerod a prostě a... Kudáci ty mladí prostě dneska no, o to přišli. Prostě. A na začátku byly nějaký takový jakoby glitchoidní náznaky, tady když si vzpomínám, že klasicky asi pamatuješ, že doby diskety a 3,5 a takovýhle jako věci, tak a výpadky programů a MS-DOS a podobné věci, tak to už vlastně tenkrát jsme mohli nějaký způsobem zaznamenat, že nějaký glitche je třeba zaseknutí počítačový hry glitch, anebo to je prostě jenom seknutí. Jo, je to glitch. A tak hlavně i v tom prostředí těch počítačových her se jako hodně o glitchi mluví. Tam ten pojem zase je docela etablovaný. Ne jako v souvislosti s tím uměním nebo s tím estetickým zážitkem, ale spíš jako, že prostě jsou lovci glitchů, lidi, kteří prostě jako jenom chodí, prostě už tu hru mají jako ohranou a jenom tam chodí a prostě dělají ty glitche a vědějí, že tamhle prostě za tím kopcem, nebo když skočí z toho kopce, takže prostě jako jo, se převrátí nějak a zaseknou se tam někde. Já si to pamatuju v Tony Hawkovi, jsme to hráli hodně, byly tyhle ty glitche. Hra si jedničku, nebo dvojku, nebo... Asi jedničku, samozřejmě, tak jako, samozřejmě, to bylo dobrý, no, v Tony Hawkovi to bylo hodně, že jo, prostě si hrozně rozjel, vyskočil, udělal si nějaký triky a prostě pak se zasek někde, nevím, v nějaký střeše, napůl, prostě snad visel, že jo, prostě čouhali ti nohy z té střechy. A byl to takový pocit úspěchu, jako že si zase vyvolal tu situaci. Jo, to je vlastně taková zábava, hledat ty glitche, takže vlastně já jsem to sám zažil, já jsem teda jako moc nepařil, jenom tak jako prostě středně progresivně. Středně progresivně? Ale... Mě by zajímalo, co je středně neprogresivní paření. Ale to znamená se. To, hele, nezamýšlel jsem se nad tím. Takže jako v těch hrách se mluví o gliči. Jo, ale většinou jako negativní, máte takovou negativní konotaci, protože prostě většinou to těm hráčům jako znemožňuje prostě postoupit dál, nebo prostě se někde, když se zaseknou v té stěně, že jo, a nemůžou prostě jít dál, tak je to tak jako dost blbý. Ale vlastně už se to i v tom glitchartu objevilo, že konkrétně třeba nějaký umělec byl v mafii, hrál mafii,
A tam si vybíral prostě glitchový pohledy, jo, kdy prostě se podíval nahoru na barák a ten byl jako napůl prostě prázdnej, jo, nic tam nebylo a pak tam byly okna, jo, jako, že to prostě bylo takový jako rozházený. To bys, škoda, že nemůžeš, můžeš třeba prostřihat potom pár obrázků. No, je to výzva, no. Takže jako zásek hry, glitch, vlastně jako to už je taková chyba, no, když ti to spadne. To už jsi potom naštvaný. No. Ten glitch je jenom takový to, že prostě je tam někde jako nesoulad v tom prostoru a prostě ty procházíš zdí třeba nebo tak něco. Hele, a teďka, že já se skočím jakoby zpátky k té hudbě, mě teďka napadlo ještě, že protože to už jsme tady taky jako probrali, že to je lehce diskutabilní, jestli to bylo vůbec poprvé teda v té hudbě nebo ne. Když třeba můžu předělat svůj YouTubeový video na základě tohle impulzu. Každopádně by mě zajímalo, jestli máš pocit, že se třeba ještě i v té hudbě samotný to za těch, já nevím, 20 let od toho přelomu, že od toho tisíciletí, jestli se to ještě třeba ten glitch nějak jako posunul někam jinam dál. A nebo jestli třeba máš pocit, že to stagnuje. Myslím, že určitě jo. A jsem takovej hudební znalec, jakože to poslouchám, ale vlastně jako nedokážu o tom, jasně, dokážu o tom nějak mluvit, ale nedokážu nějak jako fundovaně nebo prostě tak, aby to člověk jako pochopil. Určitě tam je jako nějaký vývoj, používají se nový zvuky glitchový, stejně jako vlastně, jak jde ta technologie i v tom vizuálnu, v té vizuální sféře, tak vlastně jako vznikají nové možnosti glitchování, takže vlastně jako i ty zvukový záznamy, zvuková technologie prostě jako taky nějakým způsobem jako pokročila, takže se jako objevují nové věci, ale jako samozřejmě ne z hlavy tady jako nevysypu neskoušel jsi jen tak ze zvědavosti někdy nějaký Fruity Loops a prostě glitchery a takhle, jenom si tam s tím jakoby třeba pohrát. Jo, tak tam to většinou asi je takový, počkej, glitchery, ty to znáš? Já jsem to zkoušel totiž, jo, jako s tím no, trošičku. Jasně, jako... jasně. Teď mi to došlo, že vlastně mluvíš z vlastní zkušenosti. Ne, ale ve Fruity Loops jsem jako dělal. No. To byla jako velká zábava, skládat věci. Pak jsem to měl na nějakých externích discích, takže jsem měl takhle jako 3 alba připravený na vydání a ty mi postupně jako odešly na těch externích discích, takže teďka začínám od znova. Nebo odešly ty externí disky. A glitch ray teda, jo. Dobře, tak to vyzkouším. A tam to určitě bude už na nějaký bázi, jako, že to jde po tom povrchu, že už je to prostě jakoby softwarově správně naprogramovaný, tak aby to dělalo prostě tyhle ty ošklivý zvuky nebo prostě nějaký takovýhle věci. Ještě mě napadlo vlastně, jo, přesně v souvislosti s tím glitchem, jo, jestli se to nějakým způsobem jako vyvíjí, tak se to přesně jako vyvíjí jako podle toho jako technologického pokroku, řekněme. Jo, může se to zdát trošku jako vyčerpaný, třeba v oblasti těch, řekněme, jako vlastně těch kompresních artefaktů, jo, to znamená kompresních vizuálních formátů, jejich jenom několik, že jo, nebo jejich docela jako kvanta, ale těch známějších, tak tam prostě vlastně jako ty glitch artisti, ty glitchoví umělci vlastně to jako, řekněme, jako vyčerpali, dá se říct, jo, ty možnosti, jo, takže prostě jsme věděli, jak reaguje JPEG na nějaký porušení, jo, jak se chová PNGčko, jak se chová RAW, bitmapa a podobně. Takže vlastně pak to třeba jako to kolbiště je jako úzký, jo. Takže prostě přišel ještě jeden umělec, který jako vyloženě vytvořil nějaký jako nový obrazový formáty, jenom kvůli tomu, aby se mohli zglitchovat. což je teda jako masterpiece docela. A přesně říkal si jako, hele, už je to nuda,
že jo, prostě už to už víme, jak to jako řekněme funguje, tak pojďme jako udělat jako něco jiného, jo, nějaký prostě vymyslet nějaký nový algoritmus, jak by se mohl ukládat obrázek. Zřejmě asi vymyslel nějaký algoritmus, který není úplně jako efektivní, řekněme jako co se týče jako komprese těch dat, ale vymyslel nějaký jiný způsob. A kdo to byl? Třeba to naskočí v průběhu jako jo, to. No hele, možná jenom vystřelím Kim Asendorf. Ale taky pak to nemusí být on. No. Aspoň si pak ten projekt se jmenuje Extra File. To vím. Extra File. A on vlastně jakoby už jenom ten samotný proces vlastně tvorby těch formátů jako prezentoval jako ten glitchart, že mu ani nešlo o ten výsledek. Což je vlastně jako taky důležitý aspekt prostě toho glitchartu, který jsem tady nezmiňoval. Že to není jenom jen ten výsledek, ale i ten proces, jak se k tomu dostaneš. Což ty umělci hodně jako hodně jim na tom záleží. Ten výsledek je prostě jako byproduct. Jo, takže oni si řeknou, o, dobrý, tak když se to vystaví někde v galerii nebo něco takového, tak whatever, ale prostě pro mě je důležitý ten proces, jak jsem k tomu došel. A já si myslím, že tohle je jako hrozně hezká myšlenka, kterou jsi zmínil, a já bych si ji možná ponechal na druhou část. Teď bychom si dali jako nějakou pauzu. No, rozumím. A následně na to navážeme tím, že rozvineme tuhletu procesuální myšlenku a uvidíme, kam nás ten proces zavede. OK, souhlasím. Takže za malý okamžik jsme zpátky.